speciál svobodného vysílače Eurovolby z Ostra 2019. Eurovolby z Ostra 2019. Názory, cíle, argumenty, představy versus reálná politika. Reálná politika. Pro národně orientované kandidátky v evropských volbách tento rok. Sledujte, lajkujte, sdílejte. A hlavně se správně rozhodněte v bloku pro národně orientovaných uskupení, abyste nelitovali. Ve speciálu na svobodném vysílači. Eurovolby z Ostra 2019. Krásný dobrý večer, vážení a milí posluchači, vítejte při poslechu série pořadů Eurovolby z Ostra 2019 na svobodném vysílači CS, u kterého vás zdraví Vítek. Volby do Evropského parlamentu se uskuteční 24. a 25. května 2019. Češi budou vybírat celkem 21 nových europoslanců. Volí se poměrným systémem, to znamená, že strana musí získat minimálně 5% počet hlasů k tomu, aby měla nárok na křeslo v Europarlamentu. I těchto voleb je možné se zúčastnit mimo místo trvalého bydliště na voličský průkaz, nelze ovšem odvolit v zahraničí. V našem speciálu u nás na svobodném vysílači projdeme různé kapitoly a odvětví, abychom zjistili, jaké jsou skutečné priority a cíle těchto kandidátů a co reálně chtějí jako europoslanci prosadit, co nabídnout, čím nás přesvědčit, oslovit anebo třeba zaujmout. Jde jim skutečně o skromné české národní zájmy anebo o štědré evropské peníze. Šetřit je rozhodně nebudeme. Nemyslím peníze, ale naše hosty. Vítejte při poslechu speciálu Eurovolby z Ostra 2019 na svobodném vysílači CS. A dnes u nás přivítáme doktora Davida Ráta, lídra kandidátky České suverenity. Pane doktore, vítejte u nás. Dobrý den. Co způsobilo, že jste se opět rozhodl vstoupit do politické arény, politického kolbiště a ucházet se o post europoslance? Proč zrovna česká suverenita? Tak těch důvodů je několik, asi hlavní, aby to mělo nějakou logickou strukturu, byla nabídka předsedkyně české suverenity, kterou je Jana Wolfová, kterou asi většina posluchačů zná, což je bývalá významná a známá politička ze sociální demokracie, která pomohla v podstatě vybrat Miloše Zemana kdysi dávno, kdy sociální demokracie vyhlásila jakýsi konkurs na předsedu, tím se vracím někdy do těch 90. let. Byla jeho blízkou spolupracovnicí, byla i poslankyní za sociální demokracii, velmi aktivní. My jsme se v sociální demokracii tak řekněme trošku potkávali, byť já tehdy ještě nebyl členem sociální demokracie, ona byla ve zdravotní výboru a já tehdy byl předsedou lékařské komory. Takže jsme se vídali na půdě zdravotního výboru poslanecké sněmovny, kde jsme s ní řešili taky některé věci. A pak tedy naše cesty si na nějakou dobu rozešly a opět jsme se sešli někdy v loňském roce, kdy mi nabídla kandidaturu do Senátu za českou suverenitu za okres Litoměřice. Mě to zaujalo, protože tam je problém s místními nemocnicemi, kde je v plánu, nebo byla v plánu privatizace, nevím, teď aktuální stav, protože si myslím, že i díky řekněme našim snahám a medializaci, kterou jsem také pomáhal rozpoutat, se snad ty plány podařilo buď odvrátit nebo aspoň zastavit. Ano, se angažovala Penta, tuším. Tak, ano, přesně tak, chtěla litoměřickou nemocnici, roudnickou nemocnici, ano. Takže proti tomu jsme vystupovali. To byl ten důvod, proč jsem šel také kandidovat do Senátu. A vzhledem k tomu, že ten výsledek nebyl úplně marný, to znamená prakticky se dotýkal 5%, tak Jana Wolfová řekla, že to je právě ta hranice i voleb do europarlamentu a že na Senát to nestačilo, ale pokud by obdobný výsledek byl v eurovolbách, tak by to české suverenitě dávalo šanci prostě uspět. Takže to byl, řekněme, ten technický důvod a teď ten důvod v podstatě programový. Je mi blízký pohled české suverenity, která poukazuje na to, že Evropská unie se začala významně odchylovat od toho, co bylo někdy na začátku a co slibovala a co bylo v době, kdy jsme jako země vstupovali do Evropské unie. To znamená, tehdy Evropská unie byla partnerem pro ty členské státy a ptala se jich na názor, ptala se na postoje a snažila se je sladit.
to znamená dosáhnout jakéhosi konsenzu mezi jednotlivými členy a teprve pak se jednalo. Bohužel po Lisabonské smlouvě, kdy se vypustilo to nejdůležitější, to znamená právo veta jednotlivých členských států, tak se najednou Evropská unie začala měnit, jak to tak bývá, když někomu dáte moc, tak ta moc prostě korumpuje, degeneruje a má tendenci se zesilovat. To znamená, z takové té organizace, která pomáhala členům v jejich jednotlivým krocích a rozvoji, se najednou z toho stává takový skutečně ten bruselský diktát. A tomu se česká suverenita staví proti tomu. A já s tím velmi souhlasím, protože si myslím, že je to nebezpečný vývoj, že pokud se s tím něco nepodaří udělat, a nenajdeme prostě obdobně smýšlející lidi v rámci celé Evropy a tito lidé nezískají většinu v tom Evropském parlamentu, buď teď, nebo třeba v horizontu, řekněme, nejbližších dalších let, tak ta Evropská unie může dopadnout velmi špatně, protože ty jednotlivé členské státy, v nich bude sílit odpor proti tomu diktátu, proti nějakému poručníkování těch bruselských byrokratů. To znamená, že to vytváří jakési odstředivé tendence a animozity. Hostility nepřátelských postojů mnoha členů a mnoha skupin právě z členských států Evropské unie. My jsme to řešili první otázce, proč jste zvolil českou suverenitu, ale zlí jazykové by mohli namítnout, že vás třeba nikdo jiný nechtěl. Jak byste odpověděl na takovouto uštěpačnou otázku? Tak před těmi senátními volbami jsem měl řadu nabídek. Bylo jich z vícero subjektů. Já jsem se tehdy, to znamená v loňském roce, rozhodl pro českou suverenitu, jak říkám, z dvou důvodů. Za prvé blízkosti některých těch základních programových tezí. Za druhé, že tam s českou suverenitou je předsedkyní bývalá sociální demokratka, takže máme, řekněme, v těch ekonomicko-sociálních pohledech na svět docela, řekněme, podobné názory. A konečně i se k nám přidali další významní bývalí sociální demokraté, říkám bývalí bohužel, protože si myslím, že to byli lidé, kteří sociální demokracii skutečně pomáhali a byli viditelnými i platnými členy sociální demokracie, jako například magister Stanislav Huml nebo doktor Vladimír Dryml, a nebo i primář Koskuba, který teď kandiduje za českou suverenitu do Senátu v Praze, tedy primář nemocnice na Bulovce a bývalý viditelný poslanec sociální demokracie. Musela Jana Wolfová tedy použít značné přesvědčovací taktiky, aby vás přemluvila, nebo jí to tolik práce nedalo vás přesvědčit k tomu, abyste kandidoval? V loňském roce skutečně mě hodně přesvědčovala, abych do toho Senátu šel. Já jsem to hodně zvažoval, protože se vám přiznám, že mám svých starostí dost, to asi každý ví. A přidělávat si další starosti v politice jsem si říkal, že nemám tedy zapotřebí. Takže to jsem zvažoval skutečně dlouho a teď už jsem se tolik nerozmýšlel, protože ten volební výsledek v tom Senátu skutečně byl těch 5%. Tudíž jsem si říkal, že zase úplně škoda nevyužít tento možný voličský potenciál právě a nepokusit se prostě v té Evropě nastolit některá témata, a tím tématem je třeba vrátit právo veta jednotlivým členským státům. Já si myslím, že jedno z klíčových vůbec rozhodnutí se pokusit získat v Evropském parlamentu pro tuto myšlenku podporu. K tomuto hlasování v rámci takzvaného poměrného systému po Lisabonské smlouvě i v rámci práva veta, k tomu se samozřejmě dostaneme, ale zeptám se vás na první otázku nebo jednu z prvních otázek, kterou pokládáme všem kandidátům stejnou. Zkuste vybrat jednu jedinou věc, co nám přineslo 15 let našeho členství v Evropské unii pozitivního, věc, kterou vy považujete osobně za jednu z nejdůležitějších pro vás. Tak obecně bych řekl, že těchto 15 let převažují pozitiva pro naši zemi. Převažují. Nicméně, jak jsem říkal, začalo se to měnit po té Lisabonské smlouvě a pokud to takhle půjde dál, tak dospějeme do bodu, kdy začnou převažovat negativa. A to bych nerad, aby nastalo. Co tedy považuji za pozitivní? Ono je těžké říct, co přesně na prvním místě, ale asi na prvním místo bych dal
řekněme, snadnou možnost pro naše lidi, pro nás, studovat, pracovat v zemích Evropské unie. Odchází tam spousta lidí. Od řemeslníků, já znám, zrovna včera u mě byl pacient, který je instalatér a pracuje v Německu a týden předtím zase zedník, který pracuje v Německu, a mám řadu kolegů lékařů, kteří pracují v Anglii, v Německu. Myslíte, že by bylo pro naší zemi prospěšnější prohání českých národních zájmů, kdyby tyto lidé přece jenom pracovali u nás? Víte, ono to má dvě stránky. Pokud ti lidé, a jak jsem pochopil a jak s nimi mluvím, s řadou z nich, tak tam jdou na krátkou dobu, třeba na rok, na dva, a pak se vrací do Čech, nebo to střídají, pracují v Čechách, pracují v Německu, podle toho, kde je třeba víc práce a kde jsou lepší pracovní nabídky. To jsem třeba zaznamenal u celé řady těch lékařů i řemeslníků, nebo i zdravotních sester. Čili pokud ti lidé takto využijí třeba zkušenosti, které získali v Německu nebo v Rakousku, v Anglii, a pak se vrací nebo střídavě pracují tam a zde, tak si myslím, že nás to skutečně posouvá, protože ti lidé se tam naučí spoustu věcí, získají zajímavé zkušenosti. Mimochodem, ti řemeslníci žijí v Čechách. To znamená, jak jsem vám říkal, ten pán šel ke mně jako ke svému lékaři, protože já říkal, ale teď jsem nemocen. Využívá české zdravotnictví, které je relativně laciné místo německého, ale Německu jezdí vydělávat peníze. Ale ty peníze to je pravda, ale ty peníze utrácí tady, v Čechách. To je potřeba říci, protože třeba zrovna, když mluvím o těchto konkrétních případech, které mám na mysli z poslední doby, s kterými jsem se setkal, tak jsou to lidé, kteří v Německu vydělají peníze, ale tady bydlí, tady si platí i to zdravotní pojištění, protože jinak by nemohli chodit ke mně jako k lékaři na zdravotní pojišťovnu. Takže nejsou to žádní v podstatě, dá se říci, paraziti nebo vykukové, kteří by na něčem vydělávali, ale vyděláváme na tom v podstatě my všichni, protože jejich plat, který získají v tom Německu, realizují tady v Čechách. A to není špatně, podle mě. Čili tím vlastně naše země získává nejenom více finančních prostředků přes jednotlivé osoby, ale ty osoby samozřejmě se učí, získávají zkušenosti, a pokud jakoby se neodstěhují do té jiné země, tak si myslím, že na tom vyděláváme. Problém samozřejmě je, pokud ten člověk tady třeba získá vzdělání, ať řekněme na střední škole nebo vysoké škole, a odstěhuje se tam a žije tam, tak to je samozřejmě pro naši zemi ztráta a to je špatně a tam musíme hledat cesty, jak tomu zabránit. Ale takové to průběžné získávání zkušeností třeba i studentů v rámci studia střední škol, vysoké škol, je to jedině dobře. Víte, ono, ty lidé taky pochopí, že všude je ten chleba o dvou kůrkách, jak se říká, mince má dvě strany, a co třeba pro nás vypadá na první pohled atraktivně, tak mnozí pak říkají zlaté Čechy, my jsme rádi, že jsme se třeba i vrátili sem, protože tam jsme si to zkusili a ono to není zase tak růžové a ideální, jak se na první pohled zdá. Čili i tahle zkušenost je prostě, myslím, velice důležitá. Čili to skutečně Čechy obohatilo. A druhá věc, ještě jenom krátce, to už nebudu tak doširoka, ale díky členství v Evropské unii jsme mohli na začátku získat poměrně atraktivitu jako země pro investice, to znamená, vyrostlo tady spousta podniků, některé na skutečně velmi vysoké technologické úrovni i výzkumných vědeckých institucí. Chci vzpomenout, jen ve středních Čechách máme díky i, nebo především díky Evropské unii, obrovské celosvětové, největší celosvětové laserové centrum, což je tady kousek odtud. Vím, že jsme se na tom podíleli na kraji při přípravě a plánování a dnes už to stojí a pracují tam vědci z celého světa a je to skutečně takový laserový CERN. Jestli někdo se zajímá o vědu, tak to je to švýcarské centrum, kde je ten obrovský urychlovač, který se spopularizoval, částic přesně tak, který se spolupopularizoval v té knize
Dana Browna Anděle a démoni. Byl to i film. Takže my v Čechách díky tomu máme tady něco podobného na úrovni té laserové technologie. Bych jenom přihodil takovou vtipnou historku, že nedaleko právě tohoto centra je hospoda, kam někteří vědci chodí na pivo, které se jmenuje Laser Beer. Takže vidíte, i takovéhle maličkosti, čili to je nutno říci, že to bychom bez členství v Evropské unii neměli, protože to skutečně zaplatila Evropská unie, propaguje to Evropská unie a pracuje tam obrovské množství i vědců ze zahraničí, čili nejenom, že Češi chodí do toho Rakouska, Německa, Anglie, Francie, Itálie, ale spousta těch lidí chodí sem a někteří jsou v podstatě, dá se říct, celosvětové špičky ve svém oboru a to si myslím, že je dobře. To je obrovská přidaná hodnota. A pak i takové maličkosti, vemte si, jak tady vyrostly komunity, třeba já díky tomu, že mám rád italskou kuchyni a Itálii, tak vím, kolik Italů třeba žije tady v Čechách a podnikají tady a velice úspěšně. Možná nevím, jestli to je právě díky Evropské unii, nebo právě díky tomu evropskounijnímu bezpečnostní kapitole, která je realizovaná v Itálii v rámci přijímání migrantů, jimž je Itálie v podstatě zahlcená a oni hledají útočiště, což víme od mnoha našich spolupracovníků z Itálie, Svobodného vysílače, a mnoho hledá útočiště právě v České republice, kde je, jak říkají, klid na právě to podnikání a tak podobně. Ale to bychom tu zabrušovali do podstatných podrobností. Já bych jenom se trošku pověnoval té Lisabonské smlouvě, na kterou jste zabrousil na začátku. K tomu zdravotnictví se samozřejmě dostaneme třeba po písničce, ale přijetím Lisabonské smlouvy se devalvoval náš hlas, kdy jsme jednak tedy ztratili právo veta, které jste zmínil, a zatímco dnes se hlasuje takzvaným poměrným systémem, čili jsme přehlasováváni velkými státy Evropské unie. Pokud s tímto nesouhlasíme, kdy už nemáme takový vliv v Evropské unii, co kdybych ale namítl, že kdyby v české suverenitě nebo v ČSSD nebo prostě v jakékoliv politické straně nebo hnutí bylo, dejme tomu 50 lidí, oni tam daleko více samozřejmě, ale dejme tomu 50 lidí a každý by měl právo veta z těchto 50 lidí, tak by se ta strana nebo hnutí asi brzy na ničem nedohodla. Takže není ten poměrný systém přirozeným vývojem rozrůstání Evropské unie. Je to věc samozřejmě pohledu, jakou chcete mít Evropskou unii, nebo jakou chceme mít Evropskou unii a v jaké chceme žít. Jestli ji vnímáme jako nově se vytvářející státní útvar s mocí, pak byste měl pravdu, že je potřeba hledat pro tu moc aktuální sílu, to znamená ta většina rozhoduje, to je princip, dá se říct, moci i té demokratické, anebo jestli to má být společenství svobodných států, které jenom dospěly k závěru, že v řadu agent, jako například volný pohyb zboží, peněz, tedy kapitálu, chcete-li, osob, chtějí řešit společně, protože některé věci skutečně je potřeba dneska řešit společně, třeba nejenom to, co jsem vyjmenoval, ale třeba vemte si i dopravu. V dnešní době, jak chcete zavádět technologie třeba rychlovlaků, jaké mají v Číně, které jezdí přes 200 km v hodině, tak to si vemte, jak rychle by přejeli Česko, že jo? Čili to je musíte řešit s těmi okolními zeměmi, takové to, řekněme, technologie, ale ono se to týká i těch technologií, jako je internet a dalších věcí, které v podstatě pro ně ty národní hranice jsou hrozně malé. Takže tam je celá řada agent, které ty země by měly a musí řešit jakoby hodně, hodně pospolu. A v tom já vidím tu Evropskou unii. To znamená, chcete-li jakýsi elitní klub zemí, které ctí určité hodnoty, tou hodnotou je například svoboda lidí, svoboda názoru, shromažďování, vyjadřování a s tím z toho vyplývající v podstatě nějaký ten demokratický systém. Takže tyto země ctí tento princip a společně se schází velmi intenzivně a řeší některé agendy prostě současně, ve spolupráci. A k tomu je právě dobré to právo veta. Ano, ten pohyb bude pomalejší, nepochybně. Máte pravdu, že dohodnout se prostě v 10, 20, 30, 50 lidech je vždycky velmi těžké. Ale má to jednu výhodu. Ono, jak to trošku zpomaluje ten pozitivní vývoj, tak ono to taky zpomaluje ten negativní vývoj, protože moc má tendenci nedělat jenom. My někdy máme
takovou představu, že moc dělá jen dobré věci. No, moc dělá občas dobré věci a většinou dělá jen věci pro sebe dobré, které jsou pro většinu lidí ale nedobré. Takže s mocí se musí nakládat opatrně a já se skutečně bojím nějakého nového centra moci v Bruselu, které by třeba mohlo přerůst v něco, co zažili naši předci za Rakouska-Uherska. Víte, ono, to rakouské mocnářství taky mělo vývoje, historické vývoje, které pro nás nebyly, a etapy, které pro nás nebyly vůbec špatné. Vzpomeňme na dobu Rudolfa II. V podstatě dá se říct, že celá doba před Bílou horou, tak se Habsburkové chovali velmi dobře a Čechy byly respektovanou významnou zemí, šperkem v jejich koruně. Někteří tady sídlili, třeba zrovna ten Rudolf II. Mnozí tady v Čechách a pro Čechy udělali spoustu úžasných věcí. Od výstavby v Pražského hradu jeho zahrad a spousty dalších věcí. Ale pak se to zlomilo a začalo se hodně centralizovat. To znamená, i ta rakouská říše z pozice, kdy rakouský král, teda respektive rakouský císař, byl volen našimi představiteli, tedy tehdy českými stavy za českého krále, svobodně volen, tak se to dostalo do pozice, že to byl diktátor, a to už jsme v době zase té Marie Terezie a dalších etap a vyústilo to tím Františkem Josefem, kdy to byla centralizovaná říše sedící ve Vídni, která na nás koukala z vrchu, nějaký názor Čechů je nezajímal a oni věděli, jaké dobro pro nás mají připravit a dělat. A samozřejmě to pak vyústilo v obrovské napětí tady mezi našimi předky, de facto v nenávist vůči té rakouské monarchii. A to, co třeba někdy v koncem toho středověku a začátkem renesance bylo pro nás pozitivní, se najednou stalo naprosto neakceptovatelné a vyústilo to prostě v konec, tedy akcelerovaný tou první světovou válkou. Tady spatřujete určitou analogii ve vztahu tady Čechů k Evropské unii, když ten průběh samozřejmě bude kratší než těch několik století v rámci Rakouska a Uherska, tady aspoň doufejme. Mně to docela připadá jako dobrý příklad. Skutečně na začátku, kdy si čeští stavové sami svobodně vybrali de facto Habsburka za svého krále, pak etapa, kdy to docela slušně fungovalo, až po etapu, kdy prostě se to stalo žalářem národů a skutečně diktaturou. Když tu hovoříme o Lisabonské smlouvě, my to neustále debatujeme o tom, že Evropská unie v podstatě svazuje, sešněrovává jednotlivé členské země Evropské unie různými nařízeními, direktivami, doporučeními, takzvaným z pozice Evropské unie, doporučení rovná se nařízení, ale Lisabonská smlouva totiž ale vtahuje národní parlamenty více do evropského legislativního procesu. Český parlament to ale nevyužívá. Parlamenty mají totiž právo dávat takzvanou yellow card, čili žlutou kartu, bez které se vlastně nikdy ta příslušná agenda nespustí. V našem případě to Senát zkusil, tuším, snad pouze dvakrát a poslanecká sněmovna to nevyužila ani jednou. Jak byste chtěl přinutit, nebo to špatné slovo, řekněme, motivovat český parlament, aby více hájila české národní zájmy a nepřenášela to, neházela to pouze alibisticky na naše europoslance? Jakási větší spolupráce nebo intenzivnější spolupráce mezi europoslanci a českými poslanci, národními poslanci, protože mnoho nedokončených a nedotažených věcí dokonce právě vzniká tím, že tu není ta spolupráce, že tu není provázanost jaksi v rámci té agendy od začátku do konce toho příslušného zákona, který se potom, o kterém se hlasuje v europarlamentu. I když europarlament nemá zákonodárnou moc, exekutivu má Evropská komise, která je nikým nevolená, a legislativu v podstatě pouze schvaluje europoslanec, to znamená, nemá tu zákonodárnou iniciativu. Ale přece jenom, kdyby tam byla nějaká větší spolupráce mezi, řekněme, jednotlivými členskými zeměmi a europoslanci, tak by se spoustu těch, řekněme, nedorozumění vysvětlila a spousta věcí by se dotáhla do konce. Není to spíše problém našich českých politiků, kteří žehrají anebo alibisticky házejí všechno na Evropskou unii, aby si zvýšili vlastní popularitu, protože ví, že Češi jsou tradičně euroskeptičtí, nebo většina Čechů je euroskeptickou, místo toho, aby hledali chybu u sebe. Vy jste otevřel hned několik velkých problémů.
Já se pokusím k tomu nějak říct, jak si představuji, že bych postupoval, pokud bych byl členem toho Europarlamentu. Myslím si, že první věc, a to je chyba tady současných prakticky všech českých europoslanců, je, že zmizí někam do Bruselu, zavře se nad nima voda, nikdo tady o nich moc nevidí, neslyší. Já si myslím, že v tom jste měl naprostou pravdu, že je potřeba se snažit víc komunikovat s českými médii a s českými politiky. To znamená, pokud my budeme mít tu pozici v Europarlamentu, tak vidím, že hlavní těžiště mé práce nebude v podstatě sedět v Bruselu nebo ve Štrasburku prostě 30 dní v měsíci, ale že podstatnou část toho měsíce bych měl trávit a měl by ten europoslanec trávit v Čechách, a ne tím, že si tady bude odpočívat, ale tím, že bude se scházet s českými poslanci, komunikovat s médií a právě upozorňovat na, řekněme, důležité věci, o kterých by se mělo vědět ještě dřív, než vůbec doputují sem k nám do Čech. To znamená, jak si informovat o té agendě, o případných nebezpečích té agendy, které vyplývají. Druhá věc je, že v rámci toho Evropského parlamentu je skutečně potřeba hledat spojence k posílení pozice toho Evropského parlamentu, protože ta, řekněme, evropská demokracie je taková trošku chromá. To znamená, vemte si, tam nemůže poslanec vystupovat jako u nás, kde má relativně širokou možnost se vyjádřit. Tam to máte strašně sešněrované. Smíte se k nějakému problému vyjádřit jen dvakrát, k některým jen limitovaný čas, třeba 2 minuty. A teď popište nějaký složitý problém za 2 minuty. Prostě ten Evropský parlament má deficit, respektive Evropská unie trpí obrovským deficitem demokracie. A já si myslím, že to je další, v čem spatřuji nějaký svůj cíl. Pokusit se získat dostatek spojenců a změnit pozici Evropského parlamentu tak, aby ten se stal tím hlavním tělesem, ne nějaká komise. To znamená, aby hlavní slovo měla de facto Rada premiérů, to znamená ta Evropská rada, ta měla to právo veta, tedy ty členské země, a proti tomu stál Evropský parlament. A komise byla jenom v podstatě tím servisním orgánem, který se stará o to, aby ti premiéři měli místo k zasedání a jejich rozhodnutí se aplikovala do praxe, a totéž, aby Evropský parlament mohl dobře jednat a jeho rozhodnutí se aplikovala do života. Ne jako dnes, že největší moc vlastně drží Evropská komise a celé ty bruselské úřední aparáty, které ještě jsou vlastně ty takzvané direktoriáty, které ještě jakoby žijí vedle té komise, protože to se taky málo ví, že máte komisaře, ale vedle toho je direktoriát a ten není tomu komisaři podřízen. Takže tam vlastně ještě máte takovou dvouhlavou saň. Vedle komise ještě ty direktory a ti drží tu hlavní moc dneska v Evropské unii a ti rozhodují, která směrnice jak bude znít, a ti vymýšlejí spolu s těmi komisaři všechny ty nesmysly, teď například, že v českém parlamentu, jak se tady zmínil, že český parlament málo, tedy ano, máte pravdu, málo oponuje, protože on dostane úplnou pitomost, jako je ochrana osobních údajů, to je to takzvané GDPR, a prostě my to jako slepě šoupneme do naší legislativy, nikdo z lidí to nechce, nikdo to nepotřebuje, všem to komplikuje život, v podstatě to celý chod státu prodraží a výsledek ochrany pro jednotlivce je nula. A místo toho, aby někdo prostě praštil do stolu a řekl, prosím vás, takhle ne, my prostě nechceme, abyste nám říkali, jak silné máme mít doma vysavače a takové
věci, co občas se tam líhne v těch bruselských hlavách. Takže to skutečně myslím si, že je potřeba. Já si tak nějak možná romanticky trochu říkám, že bych právě zkusil působit v tomto prostoru, teda to znamená předávání těch informací a nějaké, řekněme, organizace odporu proti těm největším hloupostem, které se líhnou v těch bruselských hlavách. Doktor David Rath, lídr kandidátky České suverenity do Evropského parlamentu, je hostem na Svobodném vysílači CS v pořadu Eurovolby z Ostravy 2019 na Svobodném vysílači, od kterého vás zdraví Vítek. Písnička je právě na cestě, rozeznívá se, takže si ji dáme a po ní budeme pokračovat v našem druhém vstupu našeho rozhovoru. Hezký večer. Doktor David Rath, lídr kandidátky České suverenity do Evropského parlamentu, je hostem u nás na Svobodném vysílači CS v pořadu Eurovolby z Ostravy 2019, od kterého vás zdraví Vítek. A my pokračujeme dále. Pane doktore, vy jste se zmínil o frakcích, že chcete hledat spojence v Evropském parlamentu pro uplatnění nebo aplikaci vašich změn, pro které byste hlasoval nebo které byste chtěl eventuálně spouštět i v rámci jednotlivých kompetencí daných orgánům, jednotlivým orgánům Evropské unie, ať se jedná o Europarlament, Evropskou komisi, takzvaný direktoriát přidružený, ale nepodléhající Evropské komisi, anebo právě Evropské radě, což je složení premiérů anebo různých potom rezortů v rámci jednotlivých sektorů, jednotlivých členských zemí Evropské unie. V Europarlamentu se vytvářejí určité frakce, které prosazují jaksi jednotnou myšlenkovou a ideovou platformu, kdybychom to takto měli nazvat. Nemyslíte si, že tyto frakce jsou vytvářené pro snažší cestu lobbystů k tomu, aby mohli jenom potom pohodlně obcházet předsedy těchto frakcí a přesvědčovat je pro jejich zájmy? Jak vlastně vnímáte tyto frakce v Europarlamentu? Není to paradoxně na obtíž? Tak mají suplovat jakési evropské strany. Ono se taky trochu tak jako koncentruje, to znamená, máte tam ty socialisty, tedy sociální demokraty, pak zase ty křesťanské lidovce, že jo. Takže ono to nějakým způsobem se takto jaksi krystalizuje, ale myslím si, že hodně bude záležet na tom, jestli teď skutečně přijde ke změně. Poměrně se avizuje, že by mohlo dojít k poměrně velké revoluci, která bude způsobena tím, nebo má být údajně podle těch průzkumů způsobena tím, že posílí, řekněme, eurorealistické, ono se jim říká euroskeptické, ale já si myslím, že většinou jsou to eurorealistické strany, to znamená, které to vidí podobně jako česká suverenita. To znamená, chtějí ty jednotlivé svobodné členské země, které spolu spolupracují a nechtějí ten diktát toho diktátora, ať je to komise nebo direktoriát nebo prostě, jak jsem říkal, dvouhlavý drak těchto úřednických struktur prostě Evropské unie, tak a má dojít k velkému posílení. Například pro mě osobně je velkou nadějí v Itálii jejich ministr vnitra Salvini, který myslím si, že hodně začal měnit politiku Itálie právě proti té masové migraci, bojuje s tím jako i za cenu, řekněme, osobního nasazení, kdy je terčem různých útoků, od útoků justice přes útoky různých těch neziskovek a médií. Těch demokratů takzvaných. Těch takzvaných demokratů, kteří, když máte jiný názor, tak vás chtějí zlikvidovat. To je ta demokracie podle nich. No, takže ta Itálie bude pravděpodobně začne hrát daleko významnější roli, zvlášť pokud dojde k Brexitu, protože zatím, řekněme, tím trošku opatrnějším hlasem vždycky byl hlas Británie a teď by to měla nahradit nejspíš nově Itálie. Víte, že se v podstatě rýsuje jakási dohoda mezi Itálií, Polskem, pravděpodobně i Maďarskem, takže tam vznikne nejspíš nějaký nový blok, nová frakce. A ta by mohla být docela zajímavá, protože to je frakce, kam samozřejmě by mohl patřit třeba z Francie paní Le Penová a její europoslanci. A pokud dojde k těm prognózám, se naplní ty prognózy, že dojde k posílení těchto sil a významnému posílení sil,
tak si myslím, že to není vůbec špatná věc se na takovémto projektu zkusit účastnit a pomoci nějakým způsobem hledat ten konsenzus v rámci tohoto bloku. Čili ano, máte pravdu, že ty bloky do značné míry svazují ty jednotlivé poslance. Na druhou stranu asi ten Europarlament je zbytečně moc početný, to je kolem 700, že jo? Tak přesně, to je obrovské těleso, které v podstatě, mimochodem, ono by stálo za to možná debatovat o jeho, to si tak jako v duchu říkám, že bych, pokud bych mohl, tak bych tuto otázku nastolil, jestli by nestálo za to nějak do budoucna to zredukovat na polovinu například. Jo? Ono je mezi námi jedno, jestli tam za danou zemi sedí 20 nebo 10 těch poslanců, tam spíš jde o to, jaký lidé tam sedí, než jaký je počet. Že? Čili tam skutečně by stálo za to i na toto téma vést prostě debatu. A čili myslím si, že tato nová, dá se říct, věc, nová naděje, chcete-li, to znamená, že vznikne silný blok těch eurorealistických politických sil v rámci Evropského parlamentu, si myslím, že by mohla být hodně zajímavá. My se to bavíme o frakcích. Za jednu takovou frakci by mohla být považovaná takzvaná skupina zemí V4, Vyšegrádské čtyřky, Česko, Polsko, Maďarsko, Slovensko, případně i Rakousko. Byť přirozeně samozřejmě do té Vyšegrádské čtyřky nepatří, můžeme tady právě použít tu analogii s Rakouskem Uherskem, ale nebudeme zabíhat příliš do historie. Ale chtěl bych se vás zeptat, Německo má 94 europoslanců, Francie 76 europoslanců, když jsme se to bavili o počtu Evropské unie 751 celkem. Dohromady mají tady obě země, Francie i Německo, 170 europoslanců a takový malý superstát, řekněme. Když vezmeme země V4, Vyšegrádské čtyřky, Polsko má 51 europoslanců, my s Maďarskem shodně po 21 europoslancích a Slovensko 13 europoslanců, dohromady 106. Jak chcete jako europoslanec dosílit toho, aby Evropská unie neupřednostňovala nebo neprefilovala zájmy právě Německa a Francie se z ty 70 europoslanci, ale vnímala rovnoceně i menší státy, třeba i takové státy, které mají jen 21 europoslanců, anebo dohromady 106 europoslanců v rámci těchto eurorealistických struktur, o kterých jsme se tu bavili. Ta čísla, která jste řekl, skutečně tak platí, jenže v realitě to úplně tak není. To znamená, když se podíváte na hlasování třeba našich europoslanců, tak zjistíte, že ty často nehlasovali řekněme jako V4. Vemte si například to pro Maďarsko. Tak, například přesně. Proti Maďarsku, proti Orbánovi a vystupovala tam paní Charanzová za ANO, dneska lídrině, prostě za ANO. Tak mezi námi na férovku, já si nedokážu představit, že bych se dohodl s takovými českými europoslanci, jako je paní Šojdrová, jako je paní Charanzová, jako je pan Telička, no to už snad vůbec ne, nebo i, já nevím, pan Svoboda od Lidovců. To jsou prostě de facto takový, jak hezké české slovo, europatolízalové, eurohujeři, prostě lidé, kteří, já nevím, jestli buď na to kašlou a neuvažujou, nebo je to jednodušší prostě vést se jakoby s tím mainstreamem, jo, kdy jim prostě Angela Merklová nebo Junckers zavelí a oni prostě zvedají ruku, aniž by zapojovali vlastní rozum. Takže tam si myslím, že bohužel tohle nefunguje. To znamená, to, co by se nabízelo, že by třeba V4, jak jste správně říkal, třeba i s Rakouskem, ale dneska například i s tou Itálií, jo, mohla vytvořit poměrně silný blok, tak se obávám, že spíš v první fázi, samozřejmě mě ta lojalita k V4 nepřijde vůbec špatná, ale jak říkám, bude to velice těžké, protože když si vezmu jenom kvalitu těch českých europoslanců, kteří v podstatě patří mezi ty největší, řekněme, zastánce předání moci do Bruselu. Byť tady pan Babiš třeba říká něco jiného, tak jeho poslanci ano, prostě dělají v reálu a hlasují úplně jinak. Tak v podstatě si myslím, že my se víc dohodneme třeba s těmi lidmi od Viktora Orbána,
s lidmi od ministra Salviniho, s lidmi od paní Le Penové, tak si myslím, že tam najdeme možná vícero programových průniků než s vlastními Čechy, s ANO nebo od lidovců nebo dokonce od některých těch úplně euro, jako je TOP 09, pan Pospíšil, no to si už vůbec taky nedovedu představit, to je telička s vlasy. Když se tu bavíme o panu Pospíšilovi, panu Teličkovi, Charanzové, panu Svobodovi a tak dále, panu Zdechovskému, nemáte pocit, že se Evropský parlament stává do určité míry odkladištěm vysloužilých nebo neúspěšných domácích politiků z velkých partají a můžeme třeba hovořit i o Vladimíru Špidlovi z ČSSD? No tak ono je to, máte pravdu, je to, to proto ten, to vypadá, jak to vypadá. Ono tam de facto ty partaje nasunou nějaké lidi, které, o kterých mají pocit, že tady v těch Čechách už nemají jako co moc říct, tak je tam odsunou a je to takovej, berou to jako takovou jako politický důchod, nebo chcete-li trafiku, nebo chcete-li takové lázně, jako pošlou je na několik let do lázní, do Bruselu. Oni tam celkem spokojí žijou, nic nedělají, lezou do zadku panu Junckerovi, paní Merklové prostě a tady, když se tady pokud možno moc nevystupují a jejich představitelé těch stran, jako třeba pan Babiš, tak ten říká tady pravý opak voličům, takže mnoho lidí, kteří to podrobněji nesledují, tak mají pocit, že pan premiér dobře hájí české zájmy. No já si úplně nejsem jist, když se podívám na jeho poslance. Kdybych chtěl hájet dobře naše zájmy, tak si ohlídá, aby tam neměl takové lidi, jako on tam měl pana Teličku, který teda odešel, ale dobře, díky ANO se dostal do Europarlamentu, no a nahradil ho paní Charanzové, což je v podstatě Telička v sukních, takže to jsme si moc nepomohli. Takže víte, to je ten problém, že prostě čeští politici, hlavně ti vrcholní, jako šéfové těch politických stran, strašně hřeší na to, že lidi moc nesledujou, co vlastně ti politici v tom europarlamentu dělají. Prostě je to daleko, česká média se tomu věnují v okrajově, nejsou schopna přesně identifikovat hlasování a řekněme vystupování těch politiků v europarlamentu, aby si řekněme průměrný český občan, který nesleduje tu politiku do podrobností, ale jen tak by the way, prostě při práci, při starostech, aby věděl, co ta paní Charanzová tam fakt dělá a říká, co ten pan Pospíšil tam fakt dělá a říká. O poslancích ČSSD, europoslancích ani nemluvě, protože o těch ani nevím já, co tam říkají a vidějí, ty jsou tak zakonspirovaný, že to se pomalu, mám pocit, že tam nedělají prakticky vůbec nic, mimo to, že panu Junckerovi občas možná přinesou nějakou flašku becherovky nebo něčeho takového. Koňák, já jsem slyšel, že pije koňák prý. Tak koňák, no. Tak... obědu večeře. A no, to jsme tady měli řadu českých politiků, kteří konzumují alkohol ve větší míře. To... já mu to nevyčítám, samozřejmě. Je to velká náročná to práce. Náročná práce, že? Ale o tom bychom neměli ani moc pochybovat v rámci české demokracie. Ale kdybychom tady měli zaměřit ještě na vaši osobu konkrétně, jak byste našim posluchačům vysvětlil, jaké je vaše hlavní moto nebo heslo vaší kampaně, se kterým chcete oslovit co nejvíce voličů, aby se s vámi ztotožnili, když se vybaví doktor David Rath, co si mají lidé k vám přemyslet, vybavit? Tak úplně zjednodušeně, já jsem to s určitou nadsázkou a zjednodušením nazval, že bych chtěl v Bruselu nakopávat ty líné úředníky do jejich zadků, aby konečně začali dělat něco užitečného pro nás, pro členské státy. Čili to je takové to heslo a motto. Myslím, že jako lékař k tomu máte dostatečné kvalifikace k této činnosti. Tak víte, i lékař musí prostě umět říznout prostě do něčeho, kde je třeba hnis, že? Nebo prostě odříznout část těla, která nefunguje. Takže myslím si, že jako lékař k tomu mám docela kvalifikaci. Já jsem dělal roky na záchranné službě a tam musíte prostě se rychle rozhodovat a nemůžete váhat. Takže myslím si, že umím říznout do živého takzvaně.
Máme tady celoevropský průzkum, jedná se o průzkum samotné Evropské komise. V Itálii a v Dánsku je podpora pro Evropskou unii 32%, v Nizozemsku, Lotyšsku a Finsku je podpora pro Evropskou unii 33%, ve Velké Británii je to 34% a tak dále a tak dále. V Česku jsou ta čísla samozřejmě také o cosi vyšší, ale podpora Evropské unie je u nás, nebo má u nás také velmi matnou většinu. Češi mají pocit, že těžiště vlády bylo přesunuté do Bruselu, o tom jsme se to bavili, že tak v podstatě v reálu je v rámci komunitárního práva přijímání 80% legislativy českým parlamentem a tak dále z Evropské unie, což je možná odpověď na nízkou účast při eurovolbách. Co byste konkrétně udělal pro to, aby se důvěra Čechů v evropské orgány, v evropské instituce zvýšila a aby se to odrazilo i při volbách, abyste motivoval lidi, aby opravdu přišli a věděli, že má cenu za něco bojovat i v rámci nebo i z pozice voleb do Evropského parlamentu? Tak víte, já mám pocit, že ono to vlastně těm hlavním silám, které chtějí v podstatě přesunout a daří se jim to přesouvat moc do centra, do Bruselu. To malá účast vyhovuje v podstatě. Ano, jim to velmi vyhovuje, protože většina lidí je, řekněme, nejvíc fixována celkem logicky na to, co vidí, co se děje v jejich okolí. Proto je tradičně vysoká volební účast v komunálních volbách, protože vy vidíte, jestli ulice je rozbitá nebo ne, jestli škola je opravená, jestli máte místa ve školce, jestli tam máte doktora a tak dále a tak dále. Pak samozřejmě ti lidé díky médiím vidí, co se děje i v té, řekněme, celostátní politice. Chápou, že ten premiér, prezident, parlament jsou důležité, řekněme, ústavní instituce a denně v televizi máte a v rozhlase a na internetu, co přesně kdo řekl v poslanecké sněmovně. Vemte si, teď se nejvíc probírá, co řekl Václav Klaus mladší, jestli to bylo dobře, špatně a tak dále. Kde takovéhle informace a debaty máte o té Evropské unii? Neexistují. Prostě to je, já nevím, jestli je to záměrná cenzura, dá se říct, taková jako v podstatě to, co jsem tady už říkal, vy nevíte, co říká tam paní Charancová, co tam chce a dělá pan Telička, co tam vytváří pan Pospíšil, paní Šojdrová. Prostě o těchto lidech v podstatě si to musíte složitě vyhledávat, jenom když jste skutečně fanda a prostě půjdete na ty stránky a budete si vyhledávat. Není to vůbec jednoduché. To znamená, teď si vemte ten rozdíl. Tady vám to v podstatě si pustíte večer Českou televizi, nebo Novu, nebo Primu, a tam vám dají takový jako výtah toho, co v té sněmovně se dělo. Samozřejmě je taky deformovaný, není úplný, je manipulativní, ale aspoň tam řekněme ty nejviditelnější věci se nějakým způsobem zobrazí. Co víme o Europarlamentu? Já jsem nedávno narazil na internetu, mám to na svých facebookových stránkách, na výborné vystoupení Salviniho v Evropském parlamentu. Je krátké, velmi úderné, já bych ho podepsal, moc mě nadchlo. Kde se to objeví tady v českých médiích? Prostě přitom já bych čekal, že minimálně média veřejné služby jako Česká televize, Český rozhlas, prostě takovéto vystoupení a názory světových a českých politiků budou také denně přinášet. Nic. Prostě nic. A já si myslím, že je to prostě záměr. To není náhoda. To není náhoda. Prostě jim vyhovuje, že k těm eurovolbám jde jenom úzká, řekněme, elitní skupina lidí, kteří jsou převážně, řekněme, ti europatolízalové, to znamená pohrdají národními zájmy, vidí nás jako národ sluhů a hlupáků, který musí vládnout někdo z ciziny. A teď si říkejme, proč to ti lidé chtějí, protože buď pracují i u nějakých třeba nadnárodních koncernů, někteří z toho mají i obchodní výhody, někteří tomu skutečně věří, protože nějak mají pocit, že čím víc budou kopat do svého národa, tím víc oni jako rostou ve svých očích. No prostě tam je spousta důvodů. Eurolidé v podstatě. Ano, ano, přesně tak. A tito lidé prostě tam jdou a já nevím, když to řeknu, paní Nováková, která je v důchodu, která žije někde na venkově, si řekne, co já budu volit v Bruselu, do Bruselu, teď já vůbec nevím, co se tam vlastně děje a co bych měla volit. A ten klíč je v médiích, čili my nemůžeme ovlivnit soukromá média, ale já bych rád aspoň ovlivnil ta veřejnoprávní, to znamená, aby nově prostě Česká televize, Český rozhlas, na ně navázané weby prostě pravidelně informovali
denně informovali o tom, co se v tom Europarlamentu, Eurokomisi a na radách děje, kdo tam jak vystupoval, co tam jak chtěl a jaké debaty se tam vedly. To spíš by se možná mělo vytvořit jakýsi speciální kanál České televize nebo Českého rozhlasu, protože aby tyto informace jaksi nepřevyšovaly počet zaměření těch informací na domácí scéně, po případě světových událostí a tak dále, protože těch by bylo skutečně velká spousta, protože tam se každý den děje v podstatě něco nového, tak abychom příliš nebyli zase přehlcení těmito zprávami, jo, aby to nebylo. Víte, zase já bych tady bych si dovolil oponovat, protože vemte si Česká televize, má ČT24, to je kanál, kde denně melou furt to tež. Tam máte jednu zprávu, promletou 24 hodin, typicky Brexit. To je furt nářek nad Brexitem. Každý den tam máte nářek nad Brexitem a teď se tam jdou ptát, co říká tady vrátný Brexitu, co říká tenhle analytik, tam ten analytik, co říká analytik z Českého rozhlasu, co říká prostě někdo, kdo byl v Británii loni na dovolený a koupil si tam fish and chips a co říká tenhle, co říká tamten. Čili o Brexitu a samozřejmě všechno je to zaměřeno, že všichni bědují, jak ten Brexit je špatně. Takové podprahové, takhle byste chtěli vy Češi taky dopadnout, jako ty Britové. No, samozřejmě je to velmi podprahové, manipulativní, já to sleduju taky. No. Je to propaganda a to nejsou zprávy, ale já si myslím, že Česká televize, zvláště ČT24, by měla jet. Proč tam není denně třeba hodina, dvě, tři právě o dění v Europarlamentu, Eurokomisi, kdo jak vystoupil, s čím vystoupil, co mu na to kdo řekl, co kdo prosazuje, s čím má šanci uspět. Mrtvo, ticho, prostě to je totální blokáda. Ale hlavně, že víme, co paní Vopičková, která loni byla prostě na návštěvě v Londýně, si myslí o Brexitu. Pokud by se to takto zpravodajsky vyvážilo, tak by to opravdu stálo za uvážení, to bez pochyby. Například Velká Británie uzavřela obchodní dohodu se Švýcarskem a připraveny má další dohody. No a Britům tyto dohody zajišťují volný obchod i po tvrdém Brexitu. Tedy bez dohody s Evropskou unií. A jaký obrázek k tomu lidé u nás dostanou v médiích? No, skutečně si nemyslíme, že odchod Velké Británie z Evropské unie bude ve výsledku pro Brity výhodným nebo nevýhodným, když vidíme, že je možné sjednávat si obchody stejně hladce. A navíc se tu jaksi možná i záměrně slučuje několik smluv dohromady, jaksi Schengen, bezcelní zóna a tak dále, což Evropskou unii nemá nic společného. To se může vyjednat právě i Lichtensteinsko, Švýcarsko, Norsko, Island. Jo, prostě země Evropské hospodářské spolupráce, nebo jak se to přesně jmenuje. To znamená, že je to spoustu v podstatě věcí, které my bychom jako transitní země v rámci Evropy mohli si vyjednat stejně tak jako Britové. A nestálo by nás to až tak možná velké úsilí, jak se snaží vytvářet různé černé scénáře některá média. Máte naprostou pravdu. Víte, to jestli to bude dobře nebo špatně, co se teď v Británii teprve ukáže čas. Takové ty nářky nad tím, jaké to bude konec světa, tragédie. Vemte si, kolik se milionů lidí dostává ilegálně do Evropy. Jsou to lidi totálně závislí na sociálních dávkách. Jsou to lidi, kteří nic neumí. Jsou to lidi často nemocní a často s bezpečnostním rizikem, to znamená více či méně navázaní na, řekněme, když to zjednoduším, nějaké nesnášení těch západních hodnot a způsobu života. A to jako nikdo jako větší z těch mainstreamových médií jako větší problém nevidí, furt to bagatelizují a tady zase naopak věc, která je de facto běžná, prostě novolí či Británii se rozhodli, že to chtějí zkusit vně Evropské unie, tak oč jde? Prostě tak to zkusej. Pokud se ukáže, že budou spokojení, tak my máme nad čím přemýšlet. Pokud se ukáže třeba za 5, za 10 let, že to je špatně, tak se přece můžou zase do té Evropy klidně vrátit, když ta Evropa v té době bude třeba jim vyhovovat. Teď to je přece normální demokratický způsob života a rozhodování. Přece nejsme žalářem národů, kam skutečně jakoby jednou vlezete a už nesmíte na světlo světa a na věčné časy prostě musíte setrvávat, i když se vám to prostě přestane líbit. Takže prosím vás, držme svobodu lidí se rozhodovat, držme svobodu lidí se vyjadřovat a někdy ano, naše rozhodnutí nás může i poškodit. No takový je život, i přece v tom našem životě občas uděláme rozhodnutí, kterého pak litujeme.
ale udělali jsme ho my a prostě je důležité pak třeba se z něj poučit, ale my nevíme, jak to dopadne, ale určitě to není důvod k takovému nášku, kterým jsme zaplavováni, prostě, že je to konec světa, přesně jak jste říkal správně, podprahová propaganda, no Češi, dejte si pozor, kdyby vás něco takového napadlo, tak teda to bude konec světa. Hovoří doktor David Rath, lídr kandidátky české suverenity do Evropského parlamentu, který je hostem u nás na Svobodném vysílači v Eurovolby Zostra 2019, který doufejme toho nelituje, že k nám přišel stejně tak, jako nelituje jeho kandidatury do znovu utkat v politickém klubišti. Každopádně dáme si písničku a potom se vrhneme do třetího závěrečného kola našeho rozhovoru na Svobodném vysílači. Hezký večer. Doktor David Rath, lídr kandidátky české suverenity do Evropského parlamentu, je hostem u nás na Svobodném vysílači v pořadu Eurovolby Zostra 2019, od kterého vás zdraví Vítek. A my jsme řekli, že se podíváme na zdravotnictví, tak pojďme na něj. Možná si pamatujeme na alarmující zprávu České lékařské komory z roku 2016 o tom, že kvůli nedostatku peněz na personál v nemocnicích už není možné garantovat kvalitu a bezpečnost zdravotní péče v Česku. Pokud je tento stav i po necelých třech letech v roce 2019 stále tak vážný, jakým způsobem je možné přispět ke zlepšení stavu v českém zdravotnictví z pozice europoslance? Je to vůbec možné? Je to možné, bohužel ten stav je ještě horší, než byl. On se prostě zhoršuje de facto měsíc od měsíce, protože ten nedostatek zdravotníků není jen problém právě České republiky, ale je, dá se říct, problém celoevropský. To znamená, Německo se potýká s velkým nedostatkem lékařů, sester. To je zvláštní, protože já měl za to, že právě čeští zdravotníci přicházejí do Německa, že tam jich mají dostatek, tak to tak není. No, čeští lékaři jim hodně pomáhají, aby se jejich nemocnice nezhroutily, ale hroutí se u nás. Takže ono je takový dominový efekt, to znamená, Británie měla velké problémy s nedostatkem zdravotního personálu, takže spousta českých lékařů, sester působí v Británii. Znám ty, kteří tam jsou už třeba 10 let, znám ty, kteří se tam byli třeba 5 let a vrátili se a teď pracují tady v Čechách, čili znám všechny případy obdobně s Německem. Dokonce mohu říct, u jedné nedaleké pražské, teda mimo pražské nemocnice významné, se třeba primařem jednoho oddělení stal právě mladý lékař, který ale atestoval v Německu a vrátil se do Čech, takže ono ten pohyb tady je, ale když to sečtete ve finále, tak zjistíte, že skutečně víc lékařů a sester z Čech odchází, než se sem vrací. Takže pro nás je to velký problém. Na náš úkor si řeší problém s personálem to Německo, Rakousko, Anglie, především díky jazykovým, řekněme, schopnostem našich zdravotníků. A je potřeba to začít řešit. Protože to je jen přelívání deficitu. Já si myslím, že na úrovni Evropského parlamentu by se mělo začít řešit vůbec deficit zdravotníků všude v Evropě, aby, řekněme, já jsem proto, aby ti lékaři přecházeli, ale tak, jak jsem říkal, pojďte do Německa, vraťte se, ale to nastane jen v případě, kdy třeba tento konkrétní zase případ toho primáře, který atestoval jako mladý lékař v Německu a tam získal zkušenosti a jako Čech se studoval v Čechách, pak pracoval v Německu a teď je primářem a myslím, že velmi odborně zdatným, že ty německé zkušenosti pomáhají českým pacientům velmi dobře. Takže to je ten správný případ, ale on sem přišel proto, že tady už ta česká nemocnice si uvědomila, že mu musí dát skoro německý plat. To znamená, asi mu nedali úplně totéž, ale už se to k tomu blíží, takže samozřejmě on si řekl v Čechách, přece jenom jsem doma, je tam o něco laciněji, takže řekněme, jsem zhruba na stejno a rád jsem přišel, že jo. A mají z toho výhodu čeští pacienti. Čili primárně je potřeba se nad tím začít zamýšlet na úrovni jak Čech, tak na úrovni té Evropy. A tedy jak v Čechách. Ono je to vlastně jednoduché řešení. Například, v čem by mohla Evropská unie pomoct? My máme dost hloupou směrnici ohledně zdravotních sester. Díky implementaci této hloupé směrnice a respektive její ještě hloupější interpretaci tady českými úředníky se dospělo k závěru, že sestrou musí být jenom vysokoškolačka. A to jsem chtěl potom zamířit, ano. No, což je strašný nesmysl. No. Zaprvé ta směrnice to takto neříká. Ta směrnice totiž říká, že sestra má mít 10 let základního vzdělání a 4 roky zdravotní.
zdravotnického. Protože my máme 9letou základní školu, tak to čestí chytří v úvozovkách úředníci si vyložili tak, že tam teda musí být to, ta vysoká škola. Přitom takto to v té směrnici skutečně nestojí. Takže tady vidíte trošku nešikovnou směrnici na úrovni Evropy a její úplně prostě dementní aplikaci českými ministerství a úřady vedlo k tomu, že máme katastrofální nedostatek sester. Jednoduché řešení. Prostě sestra, základní sestra má být osoba, která absolvuje alespoň 4 roky toho vzdělání, tedy zdravotní školy a jedno, jestli absolvuje na střední škole nebo na vysoké škole. A takhle by měla znít i ta směrnice a v podstatě takto by měla ta věc být aplikována v Čechách. A ejhle, už bychom měli menší problém s nedostatkem zdravotních sester. Přesně tak, protože právě v tom roce 2016 se v poslanecké sněmovně projednával zákon, který by vyloučil nutnost vysokoškolského vzdělání u sester, který by měla nově stačit střední zdravotnická škola a rok vyšší školy odborné, jdeme tomu, jak jste říkal. A na to margo bývalý ministr zdravotnictví Leoš Heger za TOP 09 namítal, že se tím Česko odklání od evropského trendu posílit vzdělání sester. No a naopak rezort si od toho sliboval vcelku logicky získání nového zdravotnického personálu a zároveň udržení toho stávajícího. Jak byste chtěl tady poličtit Evropskou unii, která klade na zdravotní sestry stále vyšší kvalifikační nároky za stejné peníze? Hovořím o českých zdravotních sestrách, aby prostě měla navrch praxe a nikoli seznam celé řady absolvovaných kurzů, samozřejmě s patřičnou certifikací, správně zaplacenou. Na začátku bych řekl, že pan doktor Heger, bývalý minister za TOP 09 zdravotnictví, napáchal ve zdravotnictví strašné škody. Tohle je jedna z nich, na kterých se spolu podílel, to znamená... Tak můžeme hovořit i o Tomáši Julínkovi z vašeho působení. Určitě. V podstatě dá se říct, nechci se tady nějak propagovat, ale jenom za mě jsem se stavěl tomuto, seč mi síly stačily, byl jsem terčem neuvěřitelných útoků, že bráním sestrám ve vzdělávání a tak dále, což není pravda. Já jsem zastáncem toho, aby kdo chce, mohl studovat to, řekněme, ošetřovatelství, když to zjednoduším, i na vyšším stupni, to znamená bakalářské, magisterské studium. Ale tito absolventi by neměli být těmi, řekněme, běžnými řadovými sestrami, které potkáváme v těch nemocnicích, v ambulancích, ale třeba vrchními sestrami, sálovými instrumentářkami, porodními asistentkami, asistentkami lékaře na záchranné službě. To znamená prostě tam, kde už ten člověk pracuje do značné míry samostatně a nevykonává, řekněme, práci. Proč tedy například normální zdravotní sestra by nemohla se starat o pacienta a nad ní by byla ta staniční sestra její nadřízená, která je už tou bakalářkou a která tedy je garancí, řekněme, té vyšší odbornosti. To všechno jde udělat a já si takhle dovedu představit, že bych se snažil prostě nabourat se do těchto směrnic a pokusit se iniciovat jejich novelu. Samozřejmě velmi opatrně, protože já při dnešní Evropské unii mám strach, že by prostě to mohlo skončit tak, že by řekli, že sestra musí být osoba, která má 3 vysoké školy a titul profesora. Jo, čili vy nikdy nevíte, jak prostě dobře míněná snaha prostě v tom byrokratickém aparátu dopadne. Co to méně dostanete více ve výsledku. Tak, přesně tak. Ale samozřejmě chtěl bych upozorňovat na tyhle absurdity, to znamená, říkal bych, podívejte se, teď v těch nemocnicích nám ty sestry fatálně schází a my je potřebujeme, stejně jako lékaře. Některé údaje naznačují, že u nás chybí více než 900 zdravotních sester. Ty údaje nejsou ucelené, třeba že můžeme vycházet z brněnského národního centra vyšetřovatelství, které provádí registraci sester a lékařských zdravotnických pracovníků. Jak chcete tedy z pozice europoslance přispět k tomu, aby české zdravotní sestry i lékařští pracovníci, i doktoři v podstatě neodcházeli do zahraničí za lepší platové odhodnocení? Je to vůbec možné, než jen dokola prohlašovat, zvyšme jim platy, když víme, že si to prostě Česká republika nemůže dovolit? Tak je to možné. Jednak i v těch platech se to trochu zlepšuje,
Ono, ten problém není jenom problém platů. Samozřejmě ty platy jsou nižší, je potřeba na tom pracovat, to znamená dělat kroky k jejich, řekněme, rozumnému postupnému navyšování, což se někdy daří, někdy ne, jen si vezměte za kolik, jak, nakolik a okolik narostly platy jen v době, kdy já jsem byl ministrem. Tam byl ten nárůst přes 30%. A to též dělal můj předchůdce profesor Fischer za sociální demokracii. Já ho hodnotím jako jedno z nejlepších nebo nejlepšího ministra zdravotnictví. Takže jen nám dvou se podařilo v průběhu pár let zvýšit ty platy sestry lékařů v podstatě o nějakých skoro 60%. A tehdy se taky říkalo, že nejsou peníze, a naopak peníze byly, my jsme je našli a zdravotnictví jsem dokonce já oddlužil. Když já jsem nastupoval, tak VZP měla dluh 14 miliard a od té doby... Tam se valalo 11 a potom 14 miliard na pojišťovně, si vzpomínám. No. Od té doby v podstatě se nám podařilo ten systém tak změnit, že je furt v pozitivních bilancích, čili až do dneška, od té doby, co já byl ministr a od té doby, co jsem zdědil rezort s obrovskými dluhy, tak se to podařilo překlopit do situace, kdy dneska zdravotní pojišťovní každý rok skončí prostě v pozitivní bilanci. Čili ono to jde, když víte jak a chcete. Takže tam bych jako velký problém v penězích neviděl. Já si myslím, že kdyby někdo chtěl, tak ten problém platů lékařů, sester, řekněme v horizontu nějakých 4 let, 5 let, asi ne z roku na rok, ale z horizontu 4-5 let dokáže vyřešit. Totéž ono větší problém, ale je to vzdělávání. Víte, když ta děvčata odmaturují, mimochodem teď se dostáváme i k problému maturit, protože i to je problém, proč nutíme sestřičku a od příští roku nebo přes příští roku budeme nutit dokonce dělat maturitu z matematiky. Prostě to jsou neuvěřitelné zločiny, které se tady páchají. Prostě sestřička přece má umět, jak píchnout injekci, něco o lécích, něco o lidském těle, o chorobách, z toho má maturovat. A neměla by maturovat, promiňte mi, z lumírovců a ruchovců a ze zlomků a prostě z integrálů. Jako jo. To prostě tady bohužel my máme náš stát vedou debilní zločinci, kteří prostě likvidují spoustu profesí svými úplně šílenými představami, kdy myslí, že prostě zdravotní, já bych moc přál těmto géniům, aby když budou ležet prostě pokálení, bezmocní prostě na posteli, tak je se o ně staral někdo, kdo o tom nic neví, ale hlavně, že umí spočítat pro kvadratickou rovnici. Tak to bych jim moc přál. A pak by teda na vlastní kůži okusili plody své práce. Jako to by bylo super. Jenže bohužel ti lidé si myslí, že toto je nepotká, že každý si myslí, že prostě on je nějak mimo a že nebude konfrontován s důsledky svých činů. Bohužel spousta lidí bude, ale spousta lidí to odnese naprosto nevinně. To znamená, nic zlého neudělali a bohužel budou konfrontováni s tím, že nejsou sestry, nejsou lékaři. Čili ono to začíná skutečně u těch středních škol, od té maturity, změna maturity, totéž u lékařů, ono to začíná od změny postgraduálního vzdělávání. To znamená, v situaci, kdy tento systém jsme tak zmrvili a zkazili, že on vyhání dneska víc ty mladé lékaře a vyhání je víc než nízké platy, protože oni odatestují v Německu snadněji než v Čechách, tak pak se nedivte, když ten člověk má před sebou dvě volby, víc peněz a snažší atestace, méně peněz a extrémně komplikovaná cesta k atestaci, no tak co si vybere. Takže a to nás nestojí ani korunu. V podstatě de facto zjednodušit ten systém těch atestací, řekněme na úroveň toho Německa, aby to šlo prostě jednoduše. Když se to bavíme o těch v úzovkách debilních rozhodnutích našich debilních gédiů, kteří ukořistili moc v České republice, bohužel tady následkem demokratických voleb, to musíme zdůraznit. Zástupci ministerstva zdravotnictví, zdravotních pojišťoven a praktických lékařů uvedli, že v rámci následujících 8 až 10 let se má změnit způsob primární péče o děti i dospělé. V rámci této reformy by měl praktický lékař vyřešit 80% zdravotních problémů, se kterými za ním pacienti
přijdou, a to za 15% nákladů zdravotního systému. Ostatní by odeslal ke specialistovi nebo do nemocnice. A abychom tu neřešili čistě české národní zdravotnictví, ale porovnávali to s evropským standardem, myslíte, že je tento směr, kterým by se mělo české zdravotnictví ubírat, vývoje českého zdravotnictví v souladu s praxí praktických nebo obvodních lékařů v Evropské unii, nebo minimálně v našich sousedních zemích, když se tu bavíme třeba o Německu nebo Rakousku? To je utopie. Já nevím vůbec, kde k takovým nápadům kamiálně chodí, protože mě to připomíná, to tuším někdy za Chruščova v Sovětském svazu v těch po pádu stalinismu. Pak vydali takovou knihu, že v roce, já nevím, 70 budou nejbohatší zemí na celé planetě, a ono se to pak nějak nesplnilo. Tak to jsou takové, jako řekněme, představy z obdobné kategorie. Jo, dneska ta medicína je strašně složitá, čím dál tím složitější, specializuje se, máte tam obrovské množství techniky. Dneska v podstatě už se stává standardem, že by lékař jako místo toho, aby vám břicho prohmátl, tak ho měl prohlédnout ultrazvukem. Nicméně ten ultrazvuk něco stojí, ten lékař se to musí naučit, není to tak jednoduchá věc, já to třeba dělám a učil jsem se to 2 roky a stejně ještě pořád si myslím, že mám se co učit, čili aby to člověk dělal kvalitně. To není vůbec jednoduché. Nemůžete na toho praktického lékaře navalit úplně všechno. Já v té ordinaci denně sedím a když vám tam přijde 30 až 50 lidí, pokud je třeba nějaká epidemie nebo prostě něco se děje, kolik času já mám na toho jednoho pacienta v těch nejvypjatějších okamžicích, třeba 5-7 minut. A za 5 minut já prostě na kvalitní skutečně vyšetření já potřebuji alespoň tak 20 minut, někdy prostě s tím pacientem strávím třeba hodinu. Když je složitý, má spoustu různých vyšetření, zpráv od jiných lékařů, to není vůbec legrace. Čili je to utopie. Jo? Utopie, v podstatě ten systém není jednoduché měnit. Ty praktičtí lékaři jsou první, kteří dělají to třídění v podstatě. Filtrujou. Oni by měli být natolik zkušení a vzdělaní, aby filtrovali dobře. Což bohužel se ne úplně vždycky děje, protože víte co, ta zkušenost a vzdělání se nabývá vlastně celoživotně. Čili představa, že někdo po 3 letech po promoci bude kvalitně filtrovat pacienty a dobře pozná, kam je poslat a kdy. Ono to vypadá banálně, ale není to banální. Ono totiž tam spousta chorob vypadá zdánlivě velice podobně nebo stejně a vy musíte poznat, jestli je to ta v uvozovkách jen hloupá chřipka nebo prostě jestli vám tam začíná meningitida. Jo. Často se to nepodaří, ale prostě čím ten člověk je zkušenější a vzdělanější, tím má větší šanci, že ty chyby a omily budou řídké. Každý taková chyba a omyl může znamenat lidský život nebo lidské zdraví. Takže nelze ty praktické lékaře přetěžovat. Oni už nesou přetíženi. Spíš bych hledal cesty, jak jim umožnit mít větší prostor na ty pacienty. To znamená, asi jich mělo být o něco víc, ale v žádném případě bál bych se prostě, že by oni měli vyřešit za specialisty. Nemůžete prostě sledovat v tolika oborech všechny moderní trendy diagnostiky a léčby. Prostě to je nad lidskou kapacitu. Oni tvrdí, že se jedná v rámci odebrání těch pacientů od specialistů a přeřazení jich právě k praktickému lékaři, tak oni tvrdí, že se jedná o diabetiky anebo o pacienty s vysokým krevním tlakem, prostě chronické nemoci, které jsou už diagnostikované a že by v podstatě ten praktický lékař vykonával úlohu specialisty v rámci předepisování těch léků a tak dále. To taky ne. Víte, mně to přijde, že to snad vymýšlí lidi, kteří nemají nedostatek pacientů. Já jsem v ordinaci, která praská ve švech. Takže představa, že ještě, a to si myslím, já na to odbornost mám, že jsem internista, takže já bez problémů se mohu starat o diabetiky, o hypertoniky, taky to dělám v řadě případů. Ale jsem rád, že je k dispozici v tom našem zařízení ten specialista, že je tam ten diabetolog, protože si vemte, že jemu tam přijde taky prostě mnoho desítek lidí.
A teď já nepotřebuju, aby třeba ve chřipkové epidemii mě tam seděl diabetik s úpravou cukru v krvi vedle člověka, který má zápal plic. Protože ten diabetik to od něj chytne. Takže a já mám pocit, že to dělají lidi, kteří buď to dělají od stolu, nebo mají v ordinaci pusto a prázdno, ale pak by se nad sebou měli zamyslet, protože pokud já vím, tak většina ordinací praktických lékařů prostě praská ve švech. Měla by se prý změnit i kapitační platba, což je pro jenom pro naše posluchače, to je platba za registrovaného pacienta, kterou lékař dostává každý měsíc, ale posílit by se měla i výkonová složka. Nerozkýve to nebo nerozkolísá to alespoň nějakou stabilitu financování tohoto sektoru zdravotnictví v rámci praktických lékařů? To myšlenka jako principiálně není vůbec špatná, musí se dělat velice opatrně právě, aby nerozkolísala tu stabilitu. To znamená, dneska zase je to tak, že ten praktický lékař v podstatě často toho pacienta ani nechce vidět, protože peníze dostává, ať ho vidí nebo nevidí. Což taky není úplně dobrá situace. Čili učinit tam určitý, řekněme, bonus za to, že toho pacienta vidíte třeba častěji než jiného pacienta, protože to potřebuje, tak si myslím, že není špatná myšlenka, ale musí se to dělat hodně opatrně, protože když se to zase udělá špatně, tak ten systém to skutečně vychýlí a dneska tu rovnováhu hledal třeba 15 let a docela se ta rovnováha jakž takž ustavila. Takže ten systém docela funguje, samozřejmě taky si dovedu představit jeho vylepšování, ale vylepšování je potřeba dělat velmi opatrně a s rozmyslem. Pokud se do toho půjde s takovou inovativností, jako jste tady naznačil, že by třeba praktici měli převzít péči o diabetologii a o hypertoniky, tedy lidi s vysokým tlakem a spoustu dalších chorob, tak by mě zajímalo teda, kdy se o ně budou starat, protože já tedy aspoň v té naší ordinaci a v ordinacích okolních lékařů ten prostor prostě nevidím. Časový prostor. Prostě vy máte určitou kapacitu, o kterou můžete pracovat a prostě, když ošetříte, já nevím, 10 lidí za hodinu, tak si dovedete představit, jakou to asi má jaký na ně máte čas a tím pádem podle mě trpí ta kvalita, prostě dál to napínat není možné. Spíš bych hledal cesty, jak se soustředit na tu kvalitu té péče u těch praktických lékařů a to není cesta, kdy budu rušit specialisty a ty pacienty hnát do přeplněných ordinací praktických lékařů. To potom bychom se měli snažit, aby se pod tíhou té narůstající agendy sami lékaři nestali těmi hypertoniky a nechodili ke svým vlastním kolegům na vyšetření. To se bohužel často stává. Víte, jenom drobná poznámka. Já byl hrozný bojovník od počátku, když už tehdy paní Rojtová jako ministrině přišla s tím, že se budou rušit malé nemocnice. Bojoval jsem s tím jako předseda lékařských odborů, pak jako šéf lékařské komory, pak jako ministr. Bohužel vždycky jako to skončilo tak, že tenhle boj jsme postupně prohrávali, takže spousta malých nemocnic zanikla nebo redukovala péči. Výsledek je, prosím vás, běžte se dneska podívat na příjmová oddělení do Motola, na Bulovku. Tam lidé čekají, primář Koskuba mě říkal, že na Bulovce na ošetření běžně čekají třeba 10 hodin a tak dále. Na z Mělníka, že v podstatě středočeské nemocnice, veškerá privatizace a tak dále. A to též potkalo Motol, prostě takže zase rozhodovali o tom lidé, kteří vůbec netušili, jak ten systém funguje a výsledek je, že když dneska potřebujete lékařskou pomoc, tak čekáte v té nemocnici s nemocným dítětem řadu hodin, někdy v řádově klidně 6-10 hodin, než dojdete vůbec na řadu. Jo. Prostě ta situace je dneska katastrofální. To je výsledek té mnohaleté snahy likvidovat ty menší nemocnice. My se omlouváme, v pozadí tu zní vrtačka, nejsme u lékaře, nejsme u stomatologů, aby někomu vrtali zuby, to je poměrně dlouho, ale nám tady bohužel opravují v baráku, kde natáčíme tento rozhovor, ještě další byty. My se omlouváme za způsobené ruchy v pozadí. Náklady na zdravotní péči se za 7 let zvýšily o více než 53 miliard korun. Zatímco v roce 2010 bylo ze zdravotního pojištění, státního rozpočtu a peněz domácností vynaloženo 334,1
1,1 miliardy korun. Předloni to bylo 387,4 miliardy. Většinou je to kvůli dražším moderním lékům a léčebným postupům. Průměr soukromých výdajů na zdraví v Evropské unii je asi 2,5krát vyšší než u nás. Kdybychom měli tu kapitolu zdravotnictví ukončit a pomalu ukončit i náš rozhovor, jak byste chtěl z pozice europoslance vyvažovat podílení se pacientů v placení za vlastní zdraví? Nemají tu bohaté zdravotní pojišťovny s obrovskými budovami ještě značný, řekněme, finanční rezervy, než to přenášet na kapsy pacientů? Já v současné době nevidím moc prostor víc zatížit pacienty, protože většina těch pacientů jsou lidé, kteří nemají nějaké zázračné příjmy. Jsou to lidi, kteří žijí z důchodu, někteří z invalidních důchodů, někteří, řekněme, z podprůměrných platů, a to tvoří většinu klientely. Čili ten prostor na tyto, řekněme, spíše níže příjmové kategorie lidí přenášet další náklady, další platby, tak to nevidím jako v současné době vůbec chůdné. Právě bych viděl přesně to zdravotní pojištění, tomu se úžasně daří. Zdravotní pojišťovny končí v finančních přebytcích, čili oni mají peníze. Tady právě vy jste zmínil, že třeba na ty platy sester lékařů nejsou ty peníze, oni jsou v těch zdravotních pojišťovnách, že oni končí každý rok několika miliardovým plusem. Všeobecná zdravotní pojišťovna dokonce zvyšuje z důvodu rozhodnutí ministerstva zvyšuje takzvané finanční rezervy, čili rezervní fond, a to řádově o desítky miliard. Čili tam ty peníze leží. Víte, že když leží peníze v bance, tak ztrácí na hodnotě. Nejenom, že vydělávali, je ztrácí na hodnotě. Čili tam de facto dneska na účtech zdravotních pojišťoven mohou ležet řádově desítky miliard bez užitku. A na druhou stranu se říká, že nemáme sestry, protože nemáme na to, abychom jim, já nevím, o 1000 korun zvedli platy, a utíkají nám lékaři, protože nemáme na to, abychom jim zvedli třeba o 4000 platy. Jo? Prostě, takže ty peníze v tom systému jsou, dokonce tam leží na bankovních účtech a nikdo to moc neřeší. Je vidět, že to je prostě naprosté selhání vlády, tedy potažmo ministra zdravotnictví, ale bohužel i premiéra, který tomu nerozumí a nezajímá ho to. Čili tady je problém z toho, že to zdravotnictví vlastně jakoby nikoho v té politické reprezentaci nezajímá, a proto de facto jsou ty problémy, s kterými jsme denně konfrontováni. Jo, ale peníze tam skutečně jsou a byla by chyba v dané situaci ještě je ždímat prostě z chudých lidí. To je právě ta skutečnost, pro kterou vás, domnívám se, sejmuli, když použiju tento výraz v roce 2012, protože přesně na to byste poukazoval, upozorňoval. Jednak tady, že leží peníze v pojišťovnách, není s nimi jakým způsobem nakládáno, a také, že se tu chtěl zavázat takzvaný Kaiserův systém, respektive systém řízené péče, jako ve Spojených státech amerických, který v podstatě bonifikuje lékaře za to, že na pacienta vynaloží co nejméně úkonů v rámci pojišťovny, ušetří vlastně pojišťovně co nejvíc peněz. Tam se jednalo skutečně o stovky miliard, nikoli desítky, ale stovky miliard, až 300 miliard se tam hovořilo. To jsou v podstatě ty záležitosti, které se už tady chtěly v roce 2007 až 2008 a i dále prosadit. Nepodařilo se to. Myslíte, že něco podobného tady hrozí v rámci určité zdravotní péče i z pozice tedy Evropské unie, že má europoslanec na tyto záležitosti vliv? Já se obávám, že to hrozí. Víte, jako de facto jako hrozí privatizace, snahy privatizovat zdravotní pojišťovny. Současný ministr dokonce připravuje skrytě, že mě to úplně šokuje, že se tomu nevěnuje pozornost, de facto připravuje privatizaci Všeobecné zdravotní pojišťovny. To znamená privatizaci nějakých těch, oni mají nějakých 65-70% trhu, čili vyjádřeno finančně ročně nějakých 250-300 miliard, které mají prostě zmizet z kontroly parlamentu a dostat se do soukromých rukou. No prostě něco neuvěřitelného. Vy jste tady připomněl právě ten zločinecký systém, který začali vymýšlet ve Spojených a aplikovat ve Spojených státech, kdy v podstatě lékař vydělá na tom, že pacienta neléčí. Takže vy jste bohatnete z toho, že vaši pacienti umírají. No to je prostě, to je už na úrovni taková lehčí forma toho, co dělal ten Mengele.
Anděle, tak je to prostě jenom, ale je to státem, respektive tím biznisem řízená věc. Doktor vydělává a profituje z toho, že jeho pacient prostě umírá. No to je něco strašného. Jako. A s vážnými úmysly, to tady lidé mimochodem, kteří pracují dneska pro současného ministra Adama Vojtěcha, že jo? To byla ta bývalá Julínkova parta, jako je pan Hroboň a tak dále. U něj studuje dokonce pan ministr v jeho škole, pana Hroboně, tak studuje, jak tedy to zdravotnictví správně řídit. Čili, víte, to je nekonečný příběh. Ono je to jednoduchý příběh, to je jako s důchodovou reformou. Prostě máte dneska globální nadnárodní giganty, kteří prostě hledají, jak dál bohatnout. Oni už jsou pohádkově bohatí, patří jim de facto svět a oni jim nemají furt málo, chtějí víc a víc. A teď hledají cesty, kde ještě ty peníze leží a z kterých bych ještě mohli vysát. Takže jedna z těch oblastí je takzvaná ta důchodová reforma, to znamená, lidé povinně nám platíte peníze do našich fondů třeba 30 let a my vám po 30 letech ukážeme dlouhý nos, že peníze se vytratily, protože jsme je mezi tím si užili někde jinde. A obdoba je v tom zdravotnictví. Oni vidí, že lidi tam musí povinně platit, že tam platí povinně státy, čili je to stálý příjem. U nás je to těch skoro 400 miliard už ročně. No, nechtějte si sáhnout a užít si těchto 400 miliard jen v České republice. Čili tady určitě na úrovni Evropské unie bych rád prostě poukazoval aspoň na tyhle trendy. To znamená na tyhle ty zločinecké trendy, velice sofistikované, které mají své zastánce ve Světové bance, v Mezinárodním měnovém fondu. Prostě jsou to ty skupiny, kterým patří dneska všechno na světě. Já nevím, kdo za nimi je, jestli zatím je saudsko-arabská královská rodina a další, řekněme, tyhle ty ropné rodiny, nebo zatím jsou Rothschildové a Rockefellerové a Bushové a Clintonové a všechny tyhle ty miliardářské rodiny. Jako ano, oni tam asi budou všichni v nějaké podobě, prostě kteří by rádi si sáhli prostě na peníze v podstatě chudých lidí, které ale ti chudí lidé musí platit, protože takzvaně si musí spořit na to zdravotnictví, na ten důchod, tak oni by jim rádi ukradli i tyhle ty peníze. A já si myslím, že je potřeba na úrovni toho Evropského parlamentu to začít pojmenovávat a víc o tom mluvit. Já jsem si nevšiml, že by o tom tam takto ostře a jednoznačně někdo mluvil. V podstatě záležitost, o které bychom se tady mohli bavit, o privatizacích středočeských nemocnic, například z pražských Vysočanech, o prodeji za v úzovkách výhodnou cenu Třešňového sadu, středočeské nemocnice v Brandýse nad Labem, o podstatném útlumu nemocnice v Neratovicích, o změnách nemocnice v Mělnice, teď zvažované likvidaci, respektive přesunu nemocnice na Bulovce do Letňan, což jsme tu řešili právě s doktorem Jiřím Koskubou a Janou Wolfovou. Ale musím, vás pochválit, máte výborný přehled. Děkuju. No, já si to pamatuju ještě od pana doktora Koskuby, který to tady vyjmenovával právě ten neuvěřitelný výčet a v podstatě nám se jednalo i Rakovník, Mladou Boleslav, Plzeň. To bylo ještě daleko dříve, to znamená, že tam těch nemocnic je daleko více v rámci jejich privatizací. O tom bychom si tady mohli popovídat asi nikdy jindy. Já bych se vás jenom zeptal na poslední otázku v rámci Evropské unie. Europarlament, jak jsme si tady prozradili, nemá žádnou zákonodárnou iniciativu, projev europoslance je omezený na jednu minutu. Co byste namítal na argument, že Evropský parlament je jakýmsi alibi Evropské unie, aby tím Evropským parlamentem jaksi vytvářela pouhé zdání demokratičnosti a ve skutečnosti tu reálnou moc třímá právě Evropská komise, kterou nikdo nevolil v rámci té exekutivy? Co k tomu dodat? Zlatá slova, bohužel tragická, to znamená, ano, Europarlament je takovým jakýmsi fíkovým listem, který má zakrýt to, že Evropská unie jako centrum moci je nedemokratická, je to v podstatě vláda byrokracie, nikým nevolených elit byrokratických. Za Rakouska-Uherska my jsme měli aristokracii, která měla kruce byrokracii. Aristokracie zmizela a respektive byrokracie se předělala a přeměnila na aristokracii, takže nám to dneska splynulo, takže na úrovni Evropské unie máme takovou aristobyrokracii, která nám vládne nikým nevolená a nikomu se nezodpovídající a dělající, co je napadne. Ale přesně
přece se musí v rámci toho Evropského parlamentu začít hledat většina v tom Evropském parlamentu, která řekne dost. Takhle to prostě dál být nemůže. To znamená, pojďme prostě měnit pravomoce Evropského parlamentu, aby skutečně začal být parlamentem. To znamená, žádná Evropská komise, aby měla být volena v podstatě a odvolávána po jednotlivých komisařích právě tím europarlamentem. Europarlament by měl být ten, který rozhoduje o některých těch změnách zákonů či vyhlášek, respektive těch směrnic. To by měl být to místo, kde se vše děje. Ale to nelze jinak, než v rámci toho Evropského parlamentu najdete dostatečnou sílu, která se prostě té komisi postaví. Já věřím, že tímto rozhovorem jste vyložil karty na stůl, že posluchači této předvolební diskuze série pořadů Eurovolby z Ostra 2019 na Svobodném vysílači si dokážou udělat obrázek o vašich základních postojích, názorech a cílech, které máte k Evropské unii, že zaznělo spoustu zajímavých tezí a inspirativních námětů k přemýšlení voličům, vám, kteří půjdete k volebním urnám a i možná na základě našeho programu na Svobodném vysílači se budete rozhodovat o tom, koho z pronárodně orientovaných kandidátů pošlete do Evropského parlamentu. Dnešním hostem byl doktor David Rath, lídr kandidátky České suverenity do Evropského parlamentu. Pane doktore, já vám děkuji za návštěvu u nás ve studiu Svobodného vysílače a budeme se těšit někdy příště. Děkuji a přeju hezký den. Tento i ostatní pořady si můžete stáhnout nejenom na stránkách rozhlasového archivu svobodný-vysílač.cz v rámci studia Tapin Radio, ale můžete navštívit rovněž i náš YouTubeový kanál, kde se můžete přihlásit k odběru našich pořadů, našeho kanálu a nezmeškat tak nic z našeho vysílání. Příjemný zbytek večera přeje, od mikrofonu se s vámi loučí a příště se opět těším na slyšenou. Zdraví vás Vítek, přeju hezký večer.